Tak přátelé, děti, milé sestry, milí bratři, chci vás pozdravit všechny a popřát vám požehnanou sobotu. Mám radost z toho, že můžu být spolu s vámi na této bohoslužbě a že mám tu přednost kázat. Opravdu se cítím jako doma na této bohoslužbě doma. Možná to je tím, že jsem doma, takže vítejte i vy u mě doma. V tomto skromném bytě. Chtěl bych nás dneska pozbudit kázáním z Božího slova, protože v posledních dnech jsme bombardováni katastrofickými zprávami a různými scénáři, co se děje, co se může stát. Vím, že mnoho lidí se tím trápí, mnoho lidí se bojí. A já bych si moc přál, abychom v tuhle chvíli načerpali ujištění z Božího slova, že Pán Bůh je s námi. A že s námi počítá. Nevím, kolik z vás zaznamenalo, že minulá sobota 17.10. byla oficiálně takovou zvláštní sobotou, kdy jsme si připomínali dar ducha, a to konkrétně dar ducha v podobě proroctví. Já jsem si myslel, že to je až tuto sobotu, a tak jsem tak trošku tu příležitost promeškal. Nicméně jsem si říkal, to je strašná škoda nevyužít právě tento podnět k tomu, abychom uvažovali nad tímto tématem, které zvlášť v dnešní době má velice silný význam. Dar ducha svatého v podobě proroctví. A tak mi dovolte, abych spolu s vámi na chvíli uvažoval právě nad božími proroky. Možná si položíme na začátek otázku, kdo je to prorok. My v Biblii máme několik pojmenování pro ty proroky v hebrejštině, ať už to je Nábí, Chozen nebo Roe, ale když bychom chtěli přeložit tyto názvy těch proroků, ty termíny, kterými jsou pojmenováni, tak je to někdo, kdo mluví za druhého, tedy v božím jménu, božím mluvčí, nebo to jsou taky takzvaně vidoucí. Možná jste si všimli ve Starém zákoně, že jste četli o tom, že byl někde nějaký vidoucí. Tak to nebyl někdo, kde opakem nevidomého, ale vidoucí je ten, kdo vidí víc než ostatní z božího lidu a než ostatní lidé celkově. Bůh posílá proroka, který mluví v jeho jménu. Za něj. Když si třeba vzpomenete na příběh Mojžíše, a my se k němu ještě potom vrátíme na chvilku, tak on říká, že neumí mluvit, že? A proto nemůže jít do Egypta k faraonovi. A Bůh mu řekne, víš co, dám ti tvého bratra Arona, aby byl tvým mluvčím, a Mojžíšovi říká, ty budeš jeho Bohem a on bude tvým prorokem. A na tomto příkladu krásně vidíme, že vlastně takhle funguje prorok. Bere něčí slova, která nejsou jeho vlastní a tlumočí je té další straně. Aaron byl tedy v pozici proroka a Mojžíš byl v pozici Boha, protože říkal Boží slova Aaronovi. Prorok to není jenom ten, kdo předpovídá budoucnost. Byť jsme někdy v pokušení právě takhle si proroky představovat. Takové ty, kteří vám budou věštit z ruky. Ti, kteří rozumí tomu, co se vám stane zítra, za všech okolností. To není jeho jediné, možná ani primární poslání, předpovídat, co se stane zítra nebo pozítří. Jeho poslání je říct, co se děje dneska a jak mám fungovat dneska já. On vidí to, co jiní nevidí, to jsme si už řekli, proto se jmenuje vidoucí. Vidí Boží vůli a předávají Božímu lidu. Je to velice zvláštní fenomén, když někdo je prorokem, protože to se neobvykle neděje. Ale proč tedy Pán Bůh dává dar proroctví? V Amosově knize, 3. kapitole, 7. verši, a o Amosovi taky bude ještě řeč, čteme ten známý výrok,
A velice důležité svědectví, že panovník hospodin nebude činit nic, pokud neodhalil své důvěrné sdělení svým otrokům, prorokům. Takže proč pán Bůh dává proroctví nebo proroky? Protože on nechce dělat něco bez vědomí, aniž bychom věděli jako boží lid, co on má v plánu. On nerad dělá něco tajně skrytě, protože on nás nechce podvádět, on nás chce vést, on nám chce pomoci. Má rád člověka. Naopak oproti němu Satan se snaží být skrytý, neviditelný a chce podvést. Pán Bůh chce být transparentní. V první Paralipomenon, 12. kapitole, zase čteme, že mezi Izraelci byli synové Izacharovi, kteří byli schopni rozumět časům a věděli, co má Izrael dělat. Možná někteří z vás už viděli mé předchozí kázání z minulé soboty, Boží přátelé, tam jsme více rozebírali právě těchto 200 mužů z kmene Izachar, ale zase to byli lidé, kteří rozuměli časům, věděli, co se má dělat, takže měli nějaké zvláštní poznání, zvláštní pochopení od Pána Boha. A díky tomu mohl být Izrael výjimečně úspěšný. Pán Bůh chce ze své lásky k nám, lidem, zjevit svou vůli. Proroctví je taky prostředek, jak kárat a napomínat, když od Boha jeho lidé odejdou. Pán Bůh nám chce taky pomoct pochopit, jaká je jeho vůle, co máme nebo nemáme dělat ve svém životě, co je nebo není správné. Nabízí nám takové bezplatné poradenství pro každého, kdo má zájem. Stejně tak on kárá a trestá ty, které miluje, říká. Takže i ti proroci přicházejí, aby oznámili nějaký třeba boží trest, který přijde kvůli neposlušnosti, aby pomohl lidem se znovu probudit a navrátit se k němu. Dále také posílá proroky, aby povzbuzovali lid v čase zkoušek a těžkostí, aby jejich víra neupadala a aby věřili v Boha. A zvlášť, co bych chtěl teďka spolu s vámi, zamyslet, to je otázka, jak se někdo stane prorokem a jak to vlastně prožívá. Protože často máme takový zvláštní pohled na proroky, že to byly podivínové a moc se jim nedá jako rozumět a řekli jsem tam něco prostě zvláštního, co nám nedává smysl. A člověk má potom tendenci nějak si zaškatulkovat a prostě říct, OK, tohle ne. Jak se to stane, že nějaký muž nebo žena, máme i ve starém zákoně prorokyní, třeba Chuldu, jak se stane, že tito lidé začnou prorokovat, že se stanou proroky? Sami od sebe si to vybrali? Že to chcou, že se jedno ráno probudili a řekli si, tak dneska budu prorok, cítím se na to. Takže, Pane Bože, tady jsem, dávej proroctví. Ne, tak to není. Chci spolu s vámi otevřít některé příběhy proroků, jak se vlastně proroky staly. Třeba Mojžíš, už jsme ho zmiňovali na začátku. Jak to bylo s ním? Spokojeně si pase ovce na Boží hoře, tam se s ním setká Hospodin a víceméně mu nedá na výběr, řekne mu, ty půjdeš do Egypta vysvobodit můj lid. Myslím si, že to Mojžíše v životě nenapadlo, protože jediné, za co byl vděčný, takže z toho Egypta stihl utéct živý. A Bůh ho donutil a on teda šel. Pak vyvede Boží lid z Egypta, Pán Bůh si ho mocně používá. A navzdory všem těm divům ho Izraelci chtějí nejednou kamenovat, i když jenom plní Boží vůli. Nic víc. Nevybral si to sám. A nejednou bude o život. Vemte si, jaký to je pocit být v roli tohoto vůdce, tohoto proroka.
Přitom víte, že jenom tlumočíte Boží vůli a ti druzí vás kvůli tomu, že toto tlumočíte, chtějí kamenovat, chtějí vás zabít. Nebo takový Izajáš. On vidí u oltáře Hospodina, který mu položí otázku, koho pošlu a kdo nám půjde. To Hospodin se mu zjeví. A pod tíhou toho všeho, co on prožívá, co Izajáš vidí kolem sebe a pod tím, jak je přemožený, z Boží přítomnosti řekne, OK, pošli mě, já půjdu. Pokud to uznáš za vhodné, já půjdu. Nebo takový Jeremiáš. Po kritice krále Jojakima jej málem přizabili, byl mu zakázán vstup do chrámu ve čtvrti, odvrátila se od něj celá rodina, vesnice, nesměl kázat a jeho spisy byly páleny. To je co? Chtěli byste být prorokem? Nebo takový Ozeáš. Pán Bůh mu řekne, vezmi si prostitutku. Měj s ní děti ze smilstva, starej se o ně, potom ji přijmi zpátky. Jenom proto, aby si demonstroval to, jak se Izrael chová ke mně a jak já zacházím s ním. Chtěli byste? Chtěl bych já být prorokem? Chtěl by si ty být prorokem? Amos. Amos přednáší svá kázání v Bételu a když je varován, aby odtamtud odešel, jinak přijde kvůli svým kázáním o život, tak na to odpovídá. Říká, nebýval jsem prorok, ani prorocký učedník. Choval jsem dobytek a pěstoval fíky. Takže on měl úplně jiný život. Podobně jako ostatní, podobně jako Mojžíš a další. Ale pokračuje, Hospodin mě ale vzal od ovcí a řekl mi, jdi prorokuj mému lidu Izraeli. To není nějaký jeho privátní projekt kárat krále a všechny ty, kteří Pána Boha opustili. To není nějaká jeho radost, jeho kratochvíle, jeho koníček, že někdo rád hraje na kytaru a hraje rád fotbal jako já a druhý prostě rád prorokuje a provokuje tím pádem druhé. Tak to není. On byl vyzván samotným Bohem, běž. Ty musíš žít. Proč to všechno říkám? Proč vzpomínám tyto příběhy a mohlo by jich být mnohem víc? Přátelé, jaké to musí být, když je člověk prorok a lidé si na vás vylévají zlost, pomlouvají vás a chtějí vás zabít, jenom proto, že se jim vlastně nelíbí Boží slova. Že se jim nelíbí Boží poselství. Oni nemají problém s vámi jako s prorokem, ale s Bohem. Ale Boha udeřit nemůžou, Boha kamenovat nemůžou, takže kamenují toho proroka. Nemáme k prorokům podobný přístup jako bezbožný král Achab, když v období sucha potkal Eliáše, co mu říká? Ha, to jsi ty, který trápíš Izrael? Z nějakého nepochopitelného důvodu ve své krátkozrakosti chceme vidět proroky jako ty, kteří nás trápí. Komplikují nám život, dělají potíže. No kdybychom měli poslouchat toho proroka, co všechno říká, tak to bychom už ani nemohli žít pořádně. Je to opravdu tak? Opravdu je tady prorok na to, aby nám komplikoval život, aby nám ho znepříjemnil, abychom se cítili mizerně a nevím, přáli bychom si umřít, protože toto není život. Přitom ve skutečnosti boží proroci jsou tím největším božím požehnáním. Kdy Bůh chce mluvit s tebou a se mnou. Komunikovat. Ježíš říká Židům, kterého z proroků vaši otcové nekamenovali? Můžete mi nějakou jmenovat? Jinými slovy říká, teď proti všem
Se všemi měli nějaký problém. Jak se musí proroci cítit, když je lidé, kterým je Bůh posílá, odmítají, nebo ji fyzicky napadají, vězní, kamenují, zabíjí? Tak Ježíš říká to podobenství o vinici, pamatujete si? Jak pronajal vinici vinařům, majitel té vinice, a potom posílá své služebníky na tu vinici, aby oni zaplatili, jakoby dali ten nájem, že jo? A aby zkontrolovali taky, jestli všechno funguje správně, a oni zabíjejí, kamenují a ničí jednoho služebníka za druhým a potom nakonec zabíjí jeho vlastního syna. Tak to je přesně to, jak to funguje s proroky. A nakonec to fungovalo i s Božím synem. A i přesto tito proroci jdou a káží a napomínají a povzbuzují navzdory všemu tomu, co jsme teďka řekli. Protože nemohou jinak. Oni prostě nemohou jinak. A když lidé odmítají proroka, koho vlastně odmítají, už jsme si to řekli, ale vzpomeňte třeba na proroka Samuele, když izraelské kmeny si žádají krále, a Samuel byl posledním ze soudců, že? Tak vlastně, co říká Bůh Samuelovi? On říká, to není o tobě, to není o tobě, že oni odmítli tebe. Neber si to osobně, jak se dneska říká. To oni odmítli mě? Oni chtějí krále, protože odmítli mě? Víte, můžeme si tady říkat v teple domova, při šálku čaje a příjemném výhledu z okna, že jak ti Izraelci byli ale slepí, jak byli hloupí, jak byli tupí, jak neměli víru. Ale nejsou to vlastně příběhy o nás. Jak my zacházíme s poselstvím proroků? Opravdu přijímáme každé slovo, které řeknou? Opravdu toužíme znát Boží vůli? Pojďme i blíže do současnosti. My ve Zjevení 12. kapitole 17. verši čteme ten velmi známý text, kde je napsáno, že bohuvěrný ostatek má dva charakteristické rysy. Víte, které to jsou? Určitě víte. Zachovávají Boží přikázání a má ten ostatek i Ježíšovo svědectví, a proto je Satan nenávidí. Jsou bohuvěrní a mají Boží přiznání. V 19. kapitole, o 7 kapitol dále, v 10. verši, samozjevení, ten text jasně vysvětluje, že Ježíšovo svědectví je dar ducha proroctví. Prorocký duch. Tedy ostatek, věrní lidé, věrný Boží lid před příchodem Pána Ježíše Krista má dar prorockého ducha a možná i díky tomu zachovává Boží přikázání jako jediný. Kdy všude okolo se říká, že Boží přikázání není nutné zachovávat. Že dělejte si, co chcete, však hlavně, že máte vztah s Bohem. Zase odkazuju možná na mé předchozí kázání, nechci tady dát nějakou reklamu, ale v kázání Boží přátelé ukazujeme na to, že vlastně být Božím přítelem můžu jenom tehdy, když zachovávám jeho příkazy. Jinak to nejde. Takže Boží ostatek má tyto dvě charakteristiky, má právě tento prorocký dar, a je to logické, protože Bůh se vždycky ke svému lidu přiznával tak, že mezi něj poslal svého proroka, který mluvil v jeho jménu. Proto není překvapivé, že tento dar podle předpovědi ve zjevení dostává i věrný Boží lid před druhým příchodem. Víte, nevím, kolik církví, kolik protestantských církví, celkově ze všech církví, kdo se oficiálně hlásí a vyznává, že rozpoznali ve svém středu a že jim Bůh poslal někoho s darem proroctví. Vím ale o jedné církvi. A
co je církev adventistů 7. dne, to jsme my adventisté, kteří říkají, my jsme rozpoznali boží prorocký dar v našem středu. A víte co, je pro mě zvláštní, a pozastavuju se sám nad tím, někteří se za to stydí. Ošívají se a je jim tato skutečnost z nějakého důvodu nepříjemná. Cože máme proroka, nikde to moc jako neříkejte. Proč lidem vadí duchovní dar proroctví, když sám Pavel jej vyzdvihuje nad ostatní, když hovoří a má ten seznam duchovních darů, když píše do Korintu. A všimněte si toho paradoxu, naopak v dnešní době takový dar jazyku, o kterém také Pavel hovoří, je dneska strašně populární. Mnozí křesťané vám dokonce řeknou, že pokud nemluvíte cizími nesrozumitelnými jazyky, kterým ani sami nerozumíte, ani nikdo kolem vás, tak nemáte Ducha Svatého. A vůbec se za to nestíní, za toto prohlášení, přitom zaprvé víme, že to není biblické poselství, a za druhé, sám Pavel už, když mluví o těch duchovních darech, tak v vozovkách snižuje právě důležitost daru jazyku a říká, že ty dary jazyku, ten dar jazyku je užitečný jenom tehdy, když je opravdu správně použit. Řekl bych v takové možná omezené míře. Velice, že to takové kuření. A naopak vyzdvihuje a říká, přál bych si, abyste všichni byli proroci, abyste dostali dar proroctví. A vemte si, dneska je to přesně naopak. Cože, vy máte proroka? Tak to jste pěkně mimo. Cože, ty nemluvíš jazyky? No tak to je, ale hodně divné. Proč jsou tyto dary dneska brány přesně naopak? A my víme a vyznáváme, že jsme rozpoznali dar ducha proroctví u Ellen Harmonové, později Whiteové. A já si chci spolu s vámi znovu podívat na to, jak to ten prorok prožívá, jak to asi ona prožívala. Myslíte si, že ho chtěla, že o to stála, že stála někde frontu na dar proroctví? Chtěla znát ty tajné hříchy, které jí Pán Bůh zjevil o ostatních lidech, o kterých lidé kolem neměli ani potuchy? Myslíte, že o to stála? Že se v tom vyžívala v té své pozici? Asi nikoho, kdo zná příběh biblických proroků, které jsme si nastínili před chvílí, nepřekvapí, že její život se nesl v podobném duchu. Slabý člověk, povolán Bohem k dílu, které by nikdy ve své vlastní síle nemohl vykonat. Neměla vzdělání, neměla zdraví, nakonec byla po těžkém úrazu a nebylo jisté, jestli přežije. Člověk s velmi slabou fyzickou silou. Málem ani neudržela pero v ruce. Jak na ní ale reagovali mnozí lidé už v její době? Zasloužila si to, když se jí posmívali, když ji nebrali vážně, když ji odsuzovali, když ji pomlouvali, když zpochybňovali to, co říkala, jenom proto, že to něco někomu nelíbilo? Přitom byly nespochybnitelné důkazy o nadpřirozených jevech, které ji doprovázely. Mnoho lidí to vidělo na různých setkáních. O tom, že jí Duch Svatý vede, když byla ve vytržení a i doktoři zkoumali, jestli vůbec dýchá a nedýchala strašně dlouho. Vůbec. Nebo když v tom slavném momentu drží tak dlouho tu obrovskou, těžkou Bibli, kterou by takhle dlouho neudržel ani ti nejsilnější muži, a cituje z paměti verše a ještě zapíchává do té Bible prst a přesně listuje a ukazuje, které verše cituje. Ve vytržení. Tolik lidí to viděl a stejně mnozí měli potřebu si posmívat, zlehčovat, ignorovat v lepším případě. Jak to asi prožívala? Jak si musela připadat? Zvlášť ještě ženská duše, která je citlivější obvykle než ta mužská. Vzpomínáte si, jak ona píše sama, že nechtěla kárat druhé lidi, že jim nechtěla psát ty dopisy, které jí bylo řečeno, ať napíše, a že když už teda se do toho donutila, do toho psaní, tak změkčovala ty výpovědi, změkčovala to kárání těch hříchů, který Bůh řekl, ať kárá.
Protože jenom nechtěla, připadala si strašně špatně. Kdo je ona? A tak jak píše, že Pán Bůh jí řekl, jestli to nenapíšeš tak, jak jsem ti řekl, tak potom jejich vina bude na tobě, protože ty jsi prorok. Ty máš prostě vzít to, co ti dávám a předat dál. Ty to nemáš upravovat. Jak se musela cítit? Víte, člověk se nestává prorokem ze svého vlastního popudu, protože to je něco příjemného. Být prorokem není žádný med. A pokud máš problém s jakýmkoliv prorokem, který je opravdu od Boha, pak to není problém s tím člověkem, ale s tím, kdo ho poslal. Mohli bychom dále mluvit o tom, jestli dar proroctví skončil, jestli budou další proroci, já věřím, že budou. Ale obvykle to chodí tak, že dokud nepřijmeme světlo, které nám Pán Bůh dá skrze předchozí proroky, těžko nám může dát nové světlo. My si kolikrát přejeme, aby přišel nějaký nový prorok, popřel slova toho předchozího, která se nám nelíbí, a aby nám řekl něco příjemnějšího, ale tak to nechodí. Boží proroci nechodí na objednávku. Možná důležitá otázka, jak rozpoznat pravého proroka od falešného. Protože Ježíš říká, že před druhým příchodem mnozí falešní proroci vyjdou na svět. Ne jeden, ne dva, ale mnozí. To prvé důležité je, jestli se známí s tím jeho poselstvím, že jo? Protože pokud nevím, o čem mluví, tak těžko můžu potom zhodnotit, jestli je pravé nebo není. Ale za prvé, jak poznat pravého proroka od falešného? Prorok Boží je v souladu s písmem. To je nejjednodušší poznávací znak. Přece Duch Svatý, který inspiroval kanonické proroky tisíce let zpátky, písatele Bible, nebude teď popírat sám sebe. Neřekne, no já jsem se tam spletl, víte? A někteří falešní proroci budou říkat, a neberte Bibli tak vážně, hlavně duch. Znám takové lidi. Hlavně duch v Biblii. To neberte tak vážně. To bylo jenom dočasné zjevení. Teď vás vede duch. Ale jak by mohl vést duch jiným směrem než Bible, kterou sám duch inspiroval a která je nazvaná, Boží slovo je nazvané mečem ducha, takže přece duch nepůjde proti vlastnímu meči. Také, jak jsme si už řekli, druhý způsob, jak rozpoznat pravého od falešného proroka. Pravý prorok o tuto svou roli nestojí, je přemožen Hospodinem, naproti tomu falešný prorok se sám k tomu hlásí, je na svou roli patřičně hrdý a někdy si vynucuje i uznání silou nebo nějakými donucovacími prostředky. Za třetí, pravý prorok se nevyžívá v napomínání druhých a upozorňování na jejich hříchy. Není to pro něj příjemné. On je přemožen Hospodinem a teprve potom půjde. Naproti tomu ale falešný prorok to má často přesně naopak, rád druhé kritizuje, rád ostatní poučuje, může to být taky nějaká silná osobnost, která chce, aby všichni žili podle jeho nebo jejího světonázoru a pohledu na život a tím pádem nutí ty své pohledy a rád kritizuje a rád vám vždycky vmete do tváře, pokud neděláte to, co si myslí, že je správné. Za čtvrté, jak poznat pravého falešného proroka? Otázka zní, jaké ovoce za sebou nechávají tito proroci. Protože Ježíš říká, mimo jiné po ovoci je poznáte. Falešný prorok, ten často jen rozbíjí. Jeho proroctví nemají hlubší cíl a smysl, někdy se jedná jen o senzacichtivé učení, na kterém vás potom ještě bude usvědčovat, že pokud ho nepřijmete, přijdete o spasení, přitom to není nic, co by mělo nějaký hlubší význam. Dokonce často může falešný prorok vést k zákonnictví. Nebo naopak může falešný prorok vést nejen k zákonnictví, ale ke zlehčování závaznosti božích požadavků. Může vést k falešné domněnce takzvané svobody, která ve skutečnosti se žádnou svobodou není, je to otroctví v hříchu, ale jen se používá jako ospravedlnění života v hříchu a utišuje usvědčující hlas Ducha Svatého. Tedy působí na moje a tvoje svědomí, když Boha neposloucháme. To je ovoce falešných proroků. Naopak pravý prorok vede vždy k hlubší duchovní zkušenosti.
většímu odevzdání se Bohu naplno. Případně vyzývá k návratu, pokud jsme se od Boha vzdáleli, pokud jsme Boha opustili, pronáší slova o duchovním probuzení, vede nás ke Kristu. Vede k úplnému odevzdání se Pánu Bohu. Volá jako Eliáš na Karmeli. Jak to říkal Eliáš? Jak dlouho chcete ještě kulhat na obě strany? Dnes si vyber, komu budeš sloužit. Jestli je Bohem Bůh, Hospodin, služe mu. Jestli Bál, služe mu. Jestli jsou Bohem peníze, úspěch, práce, tvé koníčky nebo cokoliv jiného, co svět nabízí, tak služ těmto bohům. Ale rozhodni se, to je poselství pravého proroka. Nehraj to na obě strany. Není Boha jenom jako nějaký svůj amulet, jenom nějaké zadní vrátka při nejhorším. To je jasné poselství pravého proroka. Znovu připomínám. To, jak přijímáme nebo nepřijímáme Božího proroka, je ukazatel toho, jaký je náš duchovní stav. Víte, často se chováme jako ten Achab v úvodním textu, který četl Honza, když k němu mluví Boží prorok. Když si nechal pozvat 400, vemte si 400, asi si myslel, že 10, 20 falešných proroků nestačí, protože není to dost věrohodné, tak si pozval 400 falešných proroků, kteří budou Achabovi prorokovat to, co chce slyšet. A zbožný král Jošafat se Achaba nakonec zeptal, to už tu není žádný Hospodinův prorok, abychom se zeptali jeho. Co říká Achab? Vlastně tu jeden takový je. Skrze něj se zeptal Hospodina, ale já ho, co? Já ho nesnáším. Leze na nervy. Protože, proč? Protože mi neprorokuje nic dobrého, jen samé neštěstí. Je to Michajáš, syn Imlův. Takže problém je v prorokovi. On mi prorokuje neštěstí a já ho nechci poslouchat, já si radši pozvu 400 falešných, aby mi řekli to, co chci slyšet. Vážně byl problém prorok? Ale víte, nemáme k Božímu proroku a k Božím prorokům stejný nebo podobný přístup, že nám vadí, protože nám neprorokují to, co bychom chtěli slyšet, protože nás zaplácají po zádech a neříkají, jo, perfektní. Ještě chvilku a budeš dokonalý. Nic si nejde vytknout. Skvěle. Ještě si dovoluje někdy poukazovat na naše chyby. Ještě si dovoluje někdy říct, že si děláme špatně. No to je? Přátelé, komu tím vůbec pomůžeme? Jak je ta slavná hláška z Pelíšku? Komu tím prospějete, co? Komu tím pomůžeme? Vemte si Achaba. Pomohl si tím Achab, když proroka nenáviděl, neposlechl ho a šel do bitvy, do které mu prorok řekl, ať nechodí. Pomohl si tím? Přátelé, kdo v té bitvě zemřel? Prorok Mikajáš? Nebo vzpůrný Achab? A komu tedy Achab uškodil? My víme, že Mikajáš tam nezemřel. V té bitvě zemřel Achab. A proroctví 400 falešných proroků mu nebylo nic platné. Komu tedy uškodil Achab? Sám sobě. Pavel předpovídá v 2. Timoteově, neboť přijde doba, a mluví o poslední době, kdy lidé nesnesou zdravé učení. Nejprve si podle vlastní žádosti budou zhromažďovat učitele, aby jim říkali, co je jim příjemné. To je tak příznačné. Hlavně nekritizuj. Hlavně pozitivně. Hlavně nic negativního. Myslím si, že někdy potřebujeme slyšet pravého proroka. Nemáme někdy s tímto přístupem problém najímat si falešné učitele, kteří nám řeknou to, co chceme slyšet. A ideálně vždycky něco nového a vždycky nějak nás potěší něčím zajímavým. Hlavně, abych nemusel myslet na to, že vlastně nežiju podle toho, co mi Bůh zjevil. Nechceme být raději jako král Jošafat, který po této zkušenosti, když šel s Achabem do té bitvy a Pán Bůh ho zázračně vysvobodil, jinak by zemřel spolu s Achabem, tak potom říká a vyzývá Izrael, slyšte mě Judo a všichni jeruzalemští, věřte Hospodinu svému Bohu a obstojíte, věřte jeho prorokům a uspějete. Neignorujte proroky,
Mám s tím vlastní zkušenost. Málo mi to stálo život a mého společníka to život stálo, říká Jošafat. Měl jsem, a už budu končit, nebojte, vím, že asi vás čeká oběd, takže nechci dlouho vás od něj vyrušovat, nicméně chci ještě říct svoji osobní zkušenost. Měl jsem kamaráda na teologickém semináři při studiu, nebudu ho jmenovat, protože nás tam zde bylo tolik a neptal jsem se ho, jestli to můžu sdílet. A on byl zvláštní ve více věcech, ale jedna věc mi na něm přišla velice zvláštní, že měl velký nekompromisní odpor vůči Ellen Whiteové. Já jsem si vždycky říkal, v čem je chlape problém? Nemám nikdy potřebu někomu tak toto téma vnucovat, ale vždycky, když jsme se na to téma s někým bavili, byla nějaká prostě obecná diskuze, tak vždycky byl takový jako nekompromisní, vadilo mu. A jo, Ellen Whiteová, to je strašné. Ani mi nespomínej. A teď já už jsem jednou, byli jsme v Praze, šli se zrovna do metra, pamatuju si to jako dneska, a já se ho ptám, prosím tě, a co jsi od ní četl, nebo co přesně, jako, proč ti tak vadí? Kolik jsi toho od ní četl? A nevím, jestli mě jeho odpověď vlastně překvapila, když mi řekl nic. Nic jsem nečetl. A já mu říkám, tak počkej, tak co ti teda vadí, když jsi nic nečetl? Víte, a přišlo, vlastně vyšlo najevo, že byl ze sboru, kde někteří členové používali její výroky Ellen Whiteové, jako kladivo, jako zbraň na své názorové oponenty. Tak se tam mlátili jejími výroky, jejími spisy, jejími radami, které mají požehnání a ne prostě k válce. A on si tím pádem zaškatulkoval Ellen Whiteovou, to je to největší zlo. Takového proroka nikdy. Zaprvé to bez tak prorok nebyl a pokud jo, tak falešný. Víte, já to chápu, že to pak na člověka působí negativně, že někdo takhle zachází s dílem proroka. Není to trochu krátkozraké? Stejně tak bychom mohli zahodit Bibli a říct, to je to největší zlo, ale teď jste to dělají. Vemte si ty biblické příběhy, kolik je tam násilí. Vemte si, kolik v průběhu dějin křesťané spáchali zla a oháněli se Biblii. A přijímáme tuto argumentaci, taky vyhazujeme Bible z okna, pálíme je. Protože přece Bible za to může. Ti proroci z té Bible, kteří to psali. A vůbec nemusíme chodit daleko. I v našich zborech můžou být lidé, kteří používají biblické výroky tak, aby druhému ublížili. Proto mám vyhodit Bibli a spisy dávných proroků. Myslím si, že ne. Jsem přesvědčený, že ne. Věřím, že to neděláme. Tak proč bychom to měli dělat s prorockým dílem Ellen Whiteové? Musím vyznat a chci vyznat, že moje vlastní zkušenost právě s božími proroky biblickými je úžasná. Že při čtení božího slova, teď znovu pročítám celou Bibli, že to úžasně přibližuje k Pánu Bohu. A musím a chci vyznat, že stejnou zkušenost mám i právě s dílem Ellen Whiteové. Vždy mě přivádí blíž Pánu Bohu, Ježíši Kristu. Prohlubuje u mě lásku k Pánu Ježíši. Jako žádná jiná literatura. Mimo Bible, samozřejmě. Ty její úžasné knihy jako Touha věku a celá ta pentalogie zvlášť. Navíc poslední díl, velký spor nebo velké drama věku, které ukazuje, k čemu spějeme, kam jdeme, které předpovídá úžasné věci, které se mají stát a věřím, že dnes a denně můžeme vidět naplňování těchto věcí. Úžasné dílo, kniha Cesta ke Kristu. S tak duchovními myšlenkami, šetl se mi několikrát a znovu ji studujeme na jedné modlitevní skupině. Mám z toho velkou radost, jsou tam tak hluboké myšlenky pro naši duchovnost. Nebo úžasné praktické rady pro křesťanský domov. Nedávno nakonec je vydal Advent Orion. Aby náš domov mohl být podle božího plánu šťastný, harmonický, duchovní. Ona říká svými slovy, mělo by to být boží záměr, aby náš domov byl malým nebem na zemi. A nespíš malým peklem na zemi. Což je žel čím dál tím častější úkaz i v křesťanských rodinách. Co je na tom špatně?
Naopak pán Bůh si ji mocně použil, aby byla pro nás požehnáním, abychom znali jeho rady. Potřebujeme samozřejmě moudrost při čtení jejich spisu, potřebujeme objevovat principy, ne jenom slepě prostě aplikovat nějaké věty, kterým nerozumíme ani pořádně, ale to je zase úplně stejný princip jako s Božím slovem, jako s Biblí. Tak přece to by nás nemělo překvapovat. Stejně jako nechytáme Bibli za slovo, jako ateisté, jako kritici Bible a říkají, tady vidíte, toto nesedí, tady toto je proti něčemu. Tak nedělejme toto samé s jejím dílem. Snažíme se pochopit, porozumět, brát to jako Boží požehnání. Říkám si sám pro sebe, proč tímto darem tak často úplně pohrdáme. A ještě se tím kolikrát chlubíme a znám lidi, kteří se tím chlubí. Proč ho v lepším případě jenom ignorujeme? Komu tím pomůžeme? A komu tím naopak ublížíme? Rozhodně neprospějeme sami sobě a rozhodně neublížíme Ellen Whiteové, protože ta o tom už 100 let neví. Neznám, přátelé, jediný příběh v Biblii, kde bych se dočetl, že si někdo pomohl tím, že ignoroval slova Božího vedoucího. Pokud takový příběh znáte, chci vás pozvat k tomu, abyste do komentářů klidně pod video, které teďka sledujete na Facebooku, napsali ten příběh, protože já se rád poučím, ale nemohl jsem si tak nějak vybavit. Kdo by si pomohl tím, že ignoroval slova Božího proroka? A naopak tam můžete do komentářů napsat se smajlíkem, s usmívavým smajlíkem, příběhy, biblické příběhy těch, kteří poslechli proroka a strašně jim to moc pomohlo. A nebo naopak tam můžete napsat se smutným smajlíkem příběhy těch, kteří slova Božího proroka ignorovali a stálo je to v nejhorším případě život, věčný nebo dočasný život, nebo měli nějaké problémy. Můžete se takto zapojit. Biblii je tolik příběhů o tom, jak se lidem vždy vyplatilo proroky poslouchat. A tolik smutných, bolestivých až tragických příběhů o tom, jak dopadli ti, kteří proroky odmítali. Ale otázka na tebe a na mě zní, do které z těchto dvou kategorií příběhů chci patřit. Vybírám si dnes a denně. Ještě jedna krátká zkušenost. Mám kamaráda, není to zatím možná adventista, je to člověk s kriminální minulostí, prožívá těžké věci. I teď si prožíval těžké osobní období. Byl velice v depresích. Až se na chvíli zase vrátil i k nějakým drogám, aby se trošku ulevil, ale zjistil, že to vlastně to není ono, to nechce. Tak říkal, modli se za mě. A když jsem za něm přišel o týden později, tak byl celý nadšený a veselý. A já mu říkám, co se stalo? A on mi říká, víš, já jsem teďka dočetl knihu Touha věku. Tu jsem mu dal už před nějakým časem, možná rok zpátky. Já jsem dočetl knihu Touha věku a já ti musím říct, že když jsem ji dočítal, tak mi tekly slzy, já jsem plakal, má handicapovaného syna, ten nechápal, co se děje, o něho si stará. A já jsem prostě plakal a měl jsem obrovskou radost, protože jsem pochopil, co pro mě Pán Ježíš udělal. A on mi říká, víš, já jsem četl Bibli už několikrát, no, opravdu Bibli přečetl několikrát od první do poslední stránky, ale teď mi říká, až teď jsem pochopil, o co tomu Ježíši šlo, co pro mě vykonal. Pojďme využít naplno tohoto daru, který nám Pán Bůh dal. Setkávám se s tímto požehnáním dnes a denně. Zvlášť chci apelovat i na nás mladé, abychom začali aspoň číst a zjišťovat, co vlastně nám chce Pán Bůh říct i skrze svého proroka. Zvlášť písmo, zvlášť Bibli, to je priorita číslo 1. Ale taky toho proroka pro poslední čas. Jsem přesvědčený, že to pro nás bude obrovským požehnáním. A mohl by vykládat další zkušenost za zkušeností, jak to druhé lidi žehná. Přátelé, chci tady veřejně vyznat, že jsem Bohu velmi vděčný za dar proroctví, který nám z lásky dal. Je to velká přednost a velká zodpovědnost, když známe to, co nám Pán Bůh chce říct. Máme možnost se s tím seznámit. Je mým přáním a modlitbou, abychom díky i tomuto daru, jako jednotlivci, jako rodiny, jako sbory, jako církev, přijali veliké požehnání, které pramení z ochoty následovat a podřídit se
božím pokynům a jeho vůli pro naše životy. Sám to tak zvlášť i v poslední době zažívám a je to něco úžasného, co přeji ostatním. Chtěl bych končit ještě jednou slovy zbožného krále Jošafata, který říká v druhé paralipomenon, druhé letopisu: Slyšte mě, Judo, a všichni jeruzalemští. Věřte Hospodinu svému Bohu a obstojíte. Věřte jeho prorokům a uspějete. Amen.